Opava vyhrála jediný z posledních 11 ligových duelů, zatímco Karviná v lize 10krát za sebou nezvítězila. V sestavě Karviné se udála jedna změna proti remízovému duelu s Ostravou. Místo Eduarda začíná na stoperu Šindelář. Domácí trenéři Kováč a Skácel od utkání v Plzni udělali dvě změny v zahajovací jedenáctce. Místo Hnanička s Hrabinou naskakují Harazim a 17letý debutant Večerka. Po sérii nepřesností z úvodu se v 15. minutě rýsovala první šance pro domácí. Jiří Texl přihrával po zemi na penaltový puntík Bojanu Dordičovi. U míče byl ale o něco dříve golman Bolek a míč lapil. Domácí byli aktivnější a tak se o chvíli později hnali do další šance. Matěj Helečic přešel přes Defeho a přihrával na bližší tyč Holíkovi, který ale netrefil míč ideálně. V 19. minutě se Tomáš Ostrák prokličkoval ke střele z pravé strany velkého vápna. Jeho ránu ale zpomalil Jan Žídek, takže Willem Fendrich neměl problém zasáhnout. Tohle mohla být tutovka. Ve 28. minutě Karviná s lehkostí přišla do útoku. Tomáš Ostrák posunul balon na Vojticha Smrže, který dloubáčkem ze vzduchu na neštěstí pro hosty mířil výrazně nad vzdálenější tyč. Největší šanci zápasu viděl omezený počet diváků ve 38. minutě. Po centru Čoseho z pravé strany hlavičkoval na zadní tyči Michal Papadopoulos, který přehrál Harazima. Jeho dobrý pokus ale mířil pouze vedle pravé tyče. Tohle byl ideální vstup domácích do druhé půle. Hned v úvodu druhého poločasu otevřeli opavští skóre, když karvinská obrana zaspala a balon propadl na pravé straně vápna až k Mondekovi. Ten neměl problém trefit odkrytý prostor branky a bylo to 1-0. A v zápětí to mohlo být o dva góly. Po Dordičově centru z pravé strany hlavičkoval Lukáš Holík na vzdálenější tyči o zem a chybělo málo, aby míč zapadl přesně k tyči. Jednoduchá akce ze závěru 60. minuty vedla k vyrovnávacímu gólu. Defeho přihrávka prošla až na malé vápno k Papadopoulosovi, který si počínal zkušeně a balon napálil přesně pod břevno 1-1. O chvíli později se ke střele po Ostrákově přiťuknutí z levé strany dostal Čose. Willem Fendrich měl ale dobrý výhled a ránu zneškodnil. V 73. minutě se po chybě Mondeka úplně řítil sám na Viléma Fendricha Mikuš. Přízemní střelou ale vybíhajícího brankáře Opavy nedokázal překonat. Studenou sprchu pro domácí připravili karvinští, když v závěru zápasu otočili skóre. Raymond Mikuš si šikovně sklepl hlavou balón a poté prostřelil Viléma Fendricha technickou ranou z levé strany vápna 1-2. V závěru zápasu se ještě k odraženému balonu dostal Václav Jurena zblízka, ale Petra Bolka nepřekonal. Zkušený karvinský golman se totiž v pádu blízkl fantastickým zákrokem a zachránil tak svůj tým. Karviná otočila skóre zápasu a v Opavě zvítězila 2-1. Raduje se tak ze zisku tří vele důležitých bodů. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 8. Za muže zápasu označil Michala Papadopoulose a udělil mu 8.